Tradiční jarní valná hromada Elektrotechnické asociace České republiky, ve zkratce ELA, se konala na již tradičním místě, tedy v Přerově, v oblíbeném hotelu Jana. První den je vždy nabitý vzdělávacím a motivačním programem, který doplňují vystoupení řady skvělých hostů a živé diskuze. Část členských firem ELA se zaměřuje na export. Právě proto měli značnou odezvu informace o exportu v roce 2018 s výhledem do dalších období z úst viceprezidenta asociace pana Oty Daňka. Co se týká exportu loňského roku, můžeme říct, že čísla dopadla velmi dobře a dá se očekávat, že to je jeden z mála posledních roků, kdy se vytvořil rekord v exportu. Dopadlo to celkem slušně a celkový export přesáhl opět 4 biliony korun, asi o 200 miliard. V letošním roce i dynamika prvního čtvrtletí ukazuje, že exportérům se daří, ale už to není taková hitparáda, jako to bylo loni. A dá se očekávat, že pokud bude vývoj se ubírat očekávaným směrem, myslím si, že už rekord v letošním roce nepadne nebo minimálně bude ohrožen. Co exportéry nejvíc trápí? První věc, která tady je, tak je stále nedořešený Brexit, a protože je Velká Británie pátým partnerem České republiky na exportním poli, je to určitě velké negativum, které přinese problémy, a to nejenom přímo, ale i nepřímo přes Německou spolkovou republiku, protože Německá spolková republika je velkým partnerem Británie. Byli bychom rádi, kdybychom se přiblížili v exportu stejným číslům jako loni, ale rozhodně očekávám, že to bude těžké se konstatovat, že bilance zahraničního obchodu bude nižší, než tomu bylo loni. Na zásadní informace, které na valné hromadě zazněly, jsme se zeptali představitelů asociace. Na právě proběhnuvší valné hromadě Elektrotechnické asociace České republiky jsme se snažili zařadit dvě taková ta stěžejní témata v té části vzdělávací. První byla postup v oblasti robotizace ve firmách, kde jsme se snažili znovu do naší členské základny posunout ten problém vývoje robotizace, kde jsme navázali také na konferenci jak na robota, kterou jsme měli v rámci veletrhu Ampere, a připravujeme se na druhou konferenci z této řady, čili jak na robota Římská 2, kterou chceme uskutečnit v rámci strojírenského veletrhu v říjnu letošního roku. Co se týká té konference jak na robota 2, tak už bychom na ní chtěli představit funkční aplikaci pro chytrá mobilní zařízení, která bude propojovat jak dodavatele, tak potenciální uživatele a provozovatele robotických pracovišť. Co se týká té odpolední části, tak tu jsme v té vzdělávací části věnovali umělé inteligenci, protože je to fenomén, který podobně jako fenomén průmyslu 4.0 jakýmsi způsobem v současné době je na vzestupu a očekáváme ten vývoj takový, jak u toho průmyslu 4.0, že až po nějakých zhruba 4-5 letech firmy postupně začnou akceptovat ty jednotlivé atributy průmyslu 4.0, tak si myslíme, že v současné době je potřeba i o té umělé inteligenci začít mluvit docela vážně. V té oblasti umělé inteligence velice dobře tady promluvil pan profesor Petr Staněk a na něj potom navázala přednáška také naší jedné členské firmy o vyhodnocování automatizovaném audio a videozáznamu, a myslíme si, že to je právě ta cesta, kde se mohou malé a střední firmy velice dobře uplatnit. Jsme také rádi, že se jednání valné hromady Elektrotechnické asociace České republiky zúčastnil viceprezident Svazu průmyslu a dopravy České republiky, pan Jan Rafaj, který nám ozřejmil směr, kterým se bude ubírat Svaz průmyslu a dopravy České republiky po právě ukončených volbách do orgánů Svazu průmyslu, a věříme, že spolupráce právě s prezidiem, to znamená jednak prezidentem, ale i viceprezidenty Svazu průmyslu a dopravy České republiky, bude čím dál lepší. Jednoznačně
stojí za zmínku, ne za zmínku, ale za zvýraznění tučným písmem, že jsme se stali svědky historické události. Během valné hromady byl spuštěn první průmyslový blockchain v České republice. Je to technologické řešení, které slouží pro ověřování důvěryhodnosti, originality dokumentů, které si firmy mezi sebou vyměňují. V současné době systém rozjíždíme, firmy se připojí do blockchainu a začínají využívat první aplikace, které jsme pro ně připravili. Jedná se o službu pro členy asociace, která je pro ně dostupná zdarma a nabízíme ji zdarma i pro ostatní subjekty, které nejsou členy asociace, protože chceme, aby se důvěryhodnost šířila napříč celým průmyslem. Pokud se o projektu chcete dozvědět více, odkazuji vás na naše webové stránky anebo na velkou konferenci, kterou budeme pořádat při strojírenském veletrhu, kde tento systém bude již plně rozvinutý. Neodmyslitelnou tečkou prvního dne valné hromady byl společenský večer. Zde i tentokrát zářila Lucie Svobodová.